Takže čus lidi, takže vítám vás v Joshua Scott, to je 10 minutovka krátká z GTA San Andreas. Omlouvám se, že ještě není let's play, ale ještě jsem zrovna teď natáčím v... No, dá se tomu říct už 6:15, no spíš je 6:15. A nechtěl jsem jí nějak moc spouštět se ještě do let's playu, to až začnu až po tomhle videu začnu let's play, ještě se mi nechtělo prostě, konečně se mi nechtělo prostě, ale nechci ještě teď začít, ještě bych chtěl trochu poblbnout a další party bude let's play. Co to bylo? WTF? To je no, prostě mělo to úspěch, ten první pár měl do prdele 20 na lajků. To nemá ani Google, ale ne, já si srandu. Prostě hodně lajků, tam bylo 21 lajků, což je asi jasné, že se vám to líbí. Takže to či je, sice to měla dvě dislajky, celé. Co dislajky, mě nezajímá dislajky. Lajky, 21 lajků, což je celkem hodně. Tak, takže natočíme další part. Ináč omlouvám se, že hraju o začátku teď. Víte proč, protože já, mně se odinstaloval GTA San Andreas, prostě jako ne, jako mně se odinstalovala i té OBB, víte co myslím, OBB data se mi ztratili, prostě normálně jsem měl tam GTA San Andreas, jo, vypl jsem mobil, zapl jsem ho, protože se trocha jako chtěl jsem ho restartovat, protože jsem ho čistil. A najednou se podívám o GTA San Andreas nejde, protože jsou data pryč. Prostě zajímavé, takže jsem si to musel znova stáhnout a znova ho mám. Takže vezmeme si motorko, budeme blbnout 10 minut. 10 minut jdeme blbnout, jo. Takže první vezmeme balasáky, protože balasáky prostě musí být jinak mám tady uzíčko. Oh, už na jednom kole, to bych nedokázal, no, dokázal, ale... Hele, teď jsou ty balsáci, oh shit. Proč? Ale mě si, ale motorce není rádio, ne? Nebo motorka nemá rádio, nebo má? Motorka by neměla mít rádio. To police si to nevšiml, že je to debil. Ale policajt, prostě nechápu GTAčko, protože když tam uděláte jeden malý přestupek, tak už hned po vás jdou. Což je úplně nesmysl, to je jedno. Pozor, policajti jedou na plný výkon. Ouš, jak to otočil. Jak to otočil a přitom ještě mě chtěl honit. Ty pičo! Ty, já tě zatknu, za to dostaneš pořádnu šupu. Ty pičo, hej, ty pičo. O, díky za odvoz, on mě vnese, co to kurva je? Já jsem nechápal, jako co takové mě zvolil. Stůj ty dne, že jo, no, tak tam si mi nechce už. Děkuju. Zase policajti, vole. Beš do prdele policajti, vole, nesnáší policajti. Bez tak si myslíš, že to je. Mluvám se, ale mě se vidí, že zvuk mě nějak hlasité, je to pořád. No to by mělo být lepší už. To natáčíme. 4 minuty, jo? To si až pičo! Tak po tomhle videu musím hodem nabít mobil, abych měl čas ještě natáčet. Protože dneska budu mít ještě hodně času na natáčení. Takže dneska, ještě jsem si sáhl, když tak nějaké hry ještě potom budu večer stahovat. Před tím, že něco natočím, protože mám plánu natočit víc her. Dlouho jsem nenatáčel Shadow Gun, takže ten si budu taky stahovat.
Shadow Gun, ten jsem dlouho nenatáčel, jako by si Multiply, ten nebudu natáčet, protože jako někdy ho natočím, ale natočil jsem, takže proč ne? Už jsem ho natočil, jako ne sice let's play, ale gameplay, jako to by stačilo. Nevadí, teď půjdeme sem a vlastně tam můžeme udělat peklo policajtu, protože tam třeba vezmeme Glocka. Nesnáší, podívejte se, nikdo tady není, žádný polita, vezmu tohle a dvě hvězdičky, já se z toho poseru. Už. Chápete to? Já ne. Já to tady vůbec nechápu, jako. Killneme všechny. Policajta. O, ten má money, jako v prdelí, vole. S kama berete ten money, všichni policajti, vole. To se mi zdá podezřele, že máte peníze. Brokára, oh yeah. A nějak moc utíká, nevadí. Hrade plynule, svížně. Protože samozřejmě jak vždy máme výkonný stroj na to natáčení, že jo, jak se říká. To jsem nechtěl. Co to je ta palice? Tady by měl být. WTF? Ty pičo. To se strká do zadku nebo do čeho? Já nevím. Vadí. Jo, to jsem viděl jeden místě, že jsme to dali jedné holce do zadku nebo... Ne, to jsem neviděl, to jsem neviděl. To se... Ej, lidi, to jsem si já jsem. To opravdu nevím, co to je, to jsem to řekl. Nevím, já jsem to neviděl, nevím. Jo? Nevím, co jsem to tady řekl, já nevím, já teď spím, já totiž je, podívejte se, 10 hodin ráno, vidíte, že já prostě nemůžu prostě přestat, já nevím. Omlouvám se. Hlavně se omlouvám tým mladším sledovatelům. Hej! To policie na mě už hned jde, to jste nějaký fízlivé vymrdení. No, už mám po obleku, už mám životy, jsou nějaký mrtka nebo co. Kdo? O, ty pičo, už jde po mně svat. Pistol skill, už mám nový skill s pistolou. Pičo. Já jsem skill. Čtyři hvězdy? Nemají náhodou po mně už i se, ta. Ani nastupíme do auta. Let's go. Senu na to dodal. Já se musím nějak ty policajtům prostě ztratit. Já, že existují cheaty a to si někdy určitě taky zahrajem s cheatama, protože cheaty jsou mazané v této hře. Jo, potom tam můžete mít třeba tanga, to jde prostě mazané cheaty. Myslím, že už natáčím 10 minut, ne? Ještě 2 minutky, ještě chvíličku a ukončím video, protože jsem řekl... Protože to... To, víte, a tohle samozřejmě budu tohle bude samozřejmě bez intra a tedy bude to prostě jen takové, že to prostě natočím a vydám jo rovno, takže... Takové menší probuzení... Takže dneska vydám to GTAčko, jo? Tohle vydám dnes. A mám natočené 4 videa z GTA, teda ne, z Modern Combat 4, 4 party, vole. Lidi, vy musíte normálně tady děkovat, že jsem udělal 4 party. A dneska ještě udělám další 3. Takže 507, takže to už normálně dneska i ukončíme sérii. Asi nevím, no, to dneska můžeme ukončit sérii. Ne, končit, ale prostě dokončit. Neukončit, dokončit. Jsem chtěl říct. Kolik natáčím? 9 minut, ne? 9, jo? Už budeme končit, lidi. Zastřelíme si policajta a konec. Musíme si zastřelit policajta. Ty pečo, někdo mě přejel. Tak jo lidi, takže pokud chcete do líbilo, můžete nechat like, můžete nechat odběr, já už to jdu uploadu na YouTube teda a vy se zatím mějte a zatím čus.